protože před týdnem se jelo u nich doma, to jim nebrání přijet i sem na Hungaroring. No, tohle je hodně, hodně zajímavý kus historie. Premiérové vítězství, kterého dosahuje v barvách týmu Prema Racing na Hungaroringu, Mick Schumacher. Stupně vítězů, ale rovnou první triumf. Gratulace také od zástupců Ferrari, taky Jean Alesi přišel pogratulovat klukovi, proti jeho tátovi se on něco nazávodil. No a ta radost je veliká. Byla tam také za Binekem, dlouholetá manažerka a vlastně, řekněme, rodinný přítel, pokud jde o Schumacherovi. No a teď si poslechněme slova Micka Schumachera. Tak si vítěz závodu Formule 2, jak tohle zní? Zní to skvěle. Byl to skvělý závod. Auto bylo úžasné, děkuji tým, že mi dali takovéhle auto. A Haru tady mě opravdu nechal, ten mě opravdu držel pod tlakem. Takže jsem prostě šťastný. Takový tlak od Matsushity, jak jsi říkal. Ale taky z tvého příjmení. Jak rychlý jsi měl tep? No hodně. Hodně rychlý tep jsem měl. Pneumatiky se opotřebovaly, nebylo snadné udržet při životě. Pořád jsem byl pod tlakem, pořád jsem koukal do zrcátek. Abych se ujistil, bylo to zábavné. A taky pro diváky, je tady spousta příznivců Ferrari. Well done, congratulations. A i tohle samozřejmě pomohlo. Mít tolik příznivců. No bohužel, což je ta. Tady už jsi expert. No,